Pan Odvárka tu je, tak je to dobrý. Tak bychom se podívali na pár krátkých zpráviček. Tohle je dobrý. Tady, pokud to nevidíte, je napsaný titulek Ředitel zeměkoule, což se mi zdá, že je docela výstižný. A tyhle dva jsou opravdu nejlepší. Jeden obdivuje druhýho. Není divu. Dál. Prosím vás, pan Ovčáček, známý a slavný už dneska tiskový mluvčí, říká, že mu za jeho příspěvky pražská kavárna zablokovala Facebook nebo web. Tady se ptá nějaký z těch čtenářů, a co když ta kavárna je z Plzně nebo z Brna? To nikdo neví, takhle vypadá pan Ovčáček u zablokovanýho webu. Pijete černou kávu bez mléka a cukru, můžete být psychopati, tvrdí věci, čili ukázalo se, že jsem taky psychopat. Pokud není psychopat ten vědec, co na to přišel. Sex má přednost před jídlem, mužský mozek je tak nastavený, tvrdí vědci. A tady prosím vás, pod tím píše Martin Opat, tak můžu vás všechny ujistit, že žrádlo je u mě na prvním místě. Tohle taky dobrý. Radioaktivní kanci opět útočí. To je celá teorie o kancích, co žerou houby poblíž Temelína a oni prej jsou pak strašně radioaktivní, nebo jak to je. Čili když půjdete v lese a uvidíte světlo, není to auto, je to radioaktivní kanec, tak si na ně dávejte pozor. Ono teda, i když je neradioaktivní, tak je nebezpečný a radioaktivní dvakrát. Takže pozor a obávám se, že to máme jenom v Česku. Tak. To by bylo všechno.